Upozorňujeme, že následující pořad obsahuje vulgarity a popis manipulace, sexuálního útlaku, psychického i fyzického násilí. Na konci ledna 2022 nahrálo skryté zařízení téměř jeden celý den života kutnohorského léčitele Richarda Šifra. Hej, ještě mi tady ten talec, jo. Ta doba pro něj byla nepříjemná. Musel vyklidit a opustit byt, v němž dlouhé roky přijímal své klienty. Na záznamu jsou proto slyšet i zvuky a rozhovory, které se týkají stěhování. Například jak Richard dává instrukce Magdě a Ireně, tu oslovuje Inko. Tak já mu potřeba Inko. Vysvětluje jí, že příští týden už chce začít pracovat na nové adrese. A aby tam mohl dál užívat svou zázračnou moc, musí prý otevřít bránu. Já tam se do toho potřeba být sám, já potřeba otevřít bránu. Takže ty začnou fungovat, jako v tom bytě, abyste se o to nejezdili. No samozřejmě, samozřejmě. Když jste teď jasně, ale víš, to se o to musí odšpuntovat. Tady od něj odchází od svůj, tady jde o to, že brána funguje dál, ale jim nezavřu. Víš, je to. Víš, to dělat. Já musím. A Richard opravdu nezavřel. Nastěhoval se k zubařce Magdě a tam dál provozoval svou léčitelskou praxi. Klienty přijímal až do posledního dne svého života. Jedna z nich to potvrdila i před soudem. A vy jste Richarda Šifra viděla kdy naposledy, paní sestřině? Pondělí. Ale kdy časově byste to dokázala zažít? Pondělí večer. To jo, ale jak rok, měsíc? Před smrtí, protože my jsme tam vlastně byli na léčení s manželem. Richard zemřel v noci z pondělí na úterý. No a pozorovala jste na něm nějakou změnu chování? Jo, tak říkal, že můžu se vrátit domů. Už se můžu vrátit domů. Objasnil to nějak blíž, nepřítala jste se ho? Tak tím, že jsme hodně řešili takový ty přirozené věci, tak mi to nepřipadalo nic jako nenormálně, ale nikdy jsem nepřemýšlela nad tím, jak by to udělal nebo jakým způsobem by odešel. Co se stalo mezi lednem a říjnem 2022, kdy Richard Šifr zemřel? Na to se budeme snažit hledat odpověď v této epizodě našeho podcastu. Radiožurnál uvádí podcastovou sérii Stoupenci do nitra kutnohorské sekty. Díl 4. Bezmezně oddaní. V době toho posledního roku se ta situace prostě zhoršovala, o tom bych si teda taky dovolil hovořit. Několikrát jsem si všiml, když jsme tam byli na léčení, že Magda má černé brýle, že je zřejmě nějak jako, jestli po úderu nebo po nějakým zásahu, že má modřiny, ale nenapadlo mě, že by to mohlo být ve spojitosti s tím, s kým žil s Richardem Šifrem. Magda se stala novou Richardovou družkou. Výpovědi, jako byla tato, dokazují, že to obnášelo snášet jeho hrubé, násilné jednání. Proč se k ní tak choval? A proč to Magda trpěla? A proč se proti tomu nikdo ze společenství nepostavil? Jak víme z předchozí epizody, Magda byla dlouho předtím, než si ji vyvolil předmětem Richardovy šikany. A také součástí jeho zvláštních sociálních experimentů. Postupně několika mužům přikázal, aby se k ní přestěhovali a nějaký čas snížili. Během tohoto soužití měli fungovat jako pár. Někdy jim výslovně přikázal, aby sdíleli ložnici. Nesměli se ale dopustit ničeho intimního. Richard je kontroloval a s velkou dávkou nedůvěry zjišťoval, jestli opravdu k něčemu nedošlo. U soudu to popsal jeden z Magdiných dočasných spolubydlících. A nám řekl s Magdou, ať si lehneme vedle sebe a držíme se za ruce. A tohle prostě jsme udělali, několikrát nás přišel jako zkontrolovat, jestli to opravdu jako dodržujeme, a potom prostě odjel a nechal nás ty místnosti ležet. Druhý den, když jsem jel do práce, tak
vlastně přijal telefon, že se mám dostavit na ten byt a vlastně se tam odehrála taková rekonstrukce toho večerního ležení a držení těch rukou s tím, že jsme ho zradili. Magda v rámci toho vyčítání se několikrát sebrala, chtěla z té místnosti odejít. A Richard ji několikrát surově vzala, hodili na tu pelest postele, na postel. Choval se k ní opravdu jako hrubě s tím, že ji nedovolil z té místnosti odejít, dokud prostě on neřekl, že už s náma nechce nic mít a prostě nás jako propustil. V té chvíli, když jsem tam v té ložnici byl, tak opravdu jsem si myslel, že už se z té místnosti prostě nedostanu jako živej. Když se Magda stala jeho družkou, začal být nedůvěřivý ještě víc. Magdu a další stoupence podroboval tvrdým výslechům. Zvlášť pak ty, které k ní předtím poslal bydlet. Následovníkům říkal, že má rád policejní výslechy a podle toho se i choval. Neustále se obracel k jejich soužití a vyptával se i na ty nejmenší detaily. Ani s jednou verzí, kterou mu předložili, však nebyl spokojený. Pravdu znal totiž jen on sám. Nahrávací zařízení zachytilo výslech Magdy. Já mám to tak. Než tak mám hodně velký postel, mám se odhala, co bylo dál. Tu chvíli si uhnula. Cože? Halo? Richard se tady snaží zjistit, jak se k Magdě choval Jiří. Ten u Magdy bydlel 2 dny. Vůdce sekty dospěl k přesvědčení, že během tohoto pobytu porušil pravidla o sexuální zdrženlivosti. Během stěhování na konci ledna to řekl jiné ze svých následovnic. Nenávidím ho. Celou dobu dávám mu furt toho stok nápravy a ten hajzer se ti staví do očí a furt ti lže. Chápeš to? Víš, ale to je samej takovýhle člověk, kolem tebe nezlob se. Je to takto. Jirka, jo, za kterou jsem chtěl dítě, všechna jsem říkal, smadno a nesmí se jí nikdy v životě dotknout, Jirko. On použil telefon a šel rovnou na věc. Chápiš to? Hovado? Z rozhovoru vyplývá, že Jiří se přiznal k něčemu, co Richard označil za znásilnění. Není ale schopen popsat všechny detaily a tak dostal tvrdý trest. Dobrovolně se musel nechat vyrvat zuby bez umrtvení. Tak já myslím, že vydržení zuby je málo, ne? No já jsem mu to říkal, že pokračuje. Když ty stovičky tam drželi pěkně. Já to ještě vím, ty zadní zuby to musíme masakr teda. Tyto události později vyšetřovala policie a dospěla k závěru, že Jiří bolestivou proceduru trhání zubů skutečně podstoupil. Kromě toho si také ustřihl o pár měsíců později malíček na noze. Na rozhovoru, který jsme právě slyšeli, je ale nejvíc znepokojivé, že ženě to trhání zubů vůbec nepřijde zvláštní. Lidé, kteří v tuto dobu patřili do Richardova vnitřního kruhu, byli přesvědčeni, že jejich život absolutně závisí na jejich vůdci. Aby mohli žít a fungovat, musí žít a fungovat on. Bez něj prostě nemohou přežít. Po letech naslouchání jeho výplodům a vzájemném utvrzování, že jsou v blízkosti zázračné bytosti, o něm vůbec nepochybovali. Přijímali všechno, co dělal a říkal, aniž by si kladli nějaké otázky. Ovládal je strach z toho, že je Richard opustí. Kvůli tomu, aby nestratili jeho důvěru a mohli mu zůstat na blízku, byli ochotní jít do stále většího extrému. Nebyl jsem schopný rozlišit se správně. Prostě ten vnitřní cestu ztratí. Já jsem ji ztratil. Taký prostě klapku, blok, který vám řekne, tohle už přece ne. To prostě je za čárou. 10x za čárou. Jdete a ustříhnete si ty prsty. Tak jako ztratíte ten kompas. Protože já nevím, jak to výpovědí tohoto muže jsme se v našem podcastu setkali už několikrát. Také on si odstranil malíček na noze. Použil k tomu zahradní nůžky.
Richardovi to ale jako důkaz věrnosti nestačilo a proto si muž ustřihl malíček i na druhé noze. Richard v posledním roce svého života propadal stále zvláštnějším představám. Tom, jak jednal se svými nejvěrnějšími stoupenci, ztratil zábrany. Do života skupiny vstoupil strach. Lidé v ní se báli krutého trestu, kterým Richard klidně i na dálku dokáže postihnout každého, kdo se mu zprotiví. Aby se takovému trestu vyhnuli, byli ochotni ublížit sobě i někomu jinému. Kompas se rozbil. V létě roku 2022 začal Richard posílat vybrané členy na jakési očistné pobyty do lesa u hradu Český Šternberg. Měli zde pobývat zcela nazí, živit se tím, co našli, pít vodu z potoka a především přemýšlet o sobě. Jakože by je ještě donutil přiznat něco, co ani nechtěli, aby věděli. Vypravili jsme se do míst, kde se členové sekty měli ukrývat. Pomocí dostupných svědectví a výpovědí jsme se pokusili zrekonstruovat, co se tady to poslední Richardovo léto stalo. A tady ta cesta je teda jednou z těch, kudy oni jezdili na výšky v těch sportácích a v těch menších autech, které Richard jim říkal, že si mají koupit. Z Kutné hory je to sem necelých 40 kilometrů po klikaté silnici. A tady to ještě pokračuje, ty serpentíny? No ještě by tam měla být jedna. Oni hlavně i podle toho, co říkali, se pak nebáli jezdit do těch zatáček. Tak protože Richard nad nimi držel prostě ochranu. A to mi přišlo jako hrozně silný moment, když nám pak ta Šárka, ta její dcera popisovala. Irény obžalovaný. No. Jak to bylo potom, kdy spolu pak jezdili po smrti Richarda, tak protože Richard už to nehlídal, tak najednou ta Inka se ten sporták vlastně úplně bála řídit. Serpentínami jsme dojeli do Podhradí, pak po mostu přes Sázavu a po silnici kolem hradu nahoru. No tak jsme na parkovišti teďkon. Nad Českým Šternberkem, kde prostě se vejde, já nevím, odhadem 30 aut, možná dva autobusy, nic velkýho to není. Z tohoto parkoviště chodí návštěvníci k hradu. Členové sekty se odtud ale vydávali na opačnou stranu. Z parkoviště do lesa odcházeli jak ti lidé, kterým Richard nařídil očistu, tak ti, kteří je sem jezdili kontrolovat. Jestli dodržují pravidla a jestli došli k pokání. Ty kontroly, které probíhaly od té skupiny, tak probíhaly převážně ve večerních hodinách kolem prostě někdy 10. hodiny. Na kontroly vyjížděly z Kutné hory někdy menší, někdy větší skupiny. Během léta 2022 se do inspekcí zapojilo přes 10 lidí. Někteří z nich při těchto výpravách odevzdali všechny své věci a několik dní tu zůstali. Richard jim to nařídil jako trest. Tvrdil, že mají sexuální poruchu nebo že se dopustili nějakého odporného činu. Jedním z nejvíce trestaných byl Jiří. Protože víme, že třeba ten Jiří H. tady byl několikrát. Vlastně strávil tady, nevím. Vy řekl jako většinu léta vlastně. No, většinu léta, možná třeba jako měsíc v kuse, možná dva měsíce. A nevím, ti ostatní se tady kolem něj asi jako střídali, ale on byl středobod, on byl prostě ten, kvůli kterému se to možná vymyslelo, nebo... Myslíš, že jako kvůli němu, že jsem začal jezdit? Tak jako všechno to souviselo s tím, že on týral ty muže, kteří s Magdou strávili jako pár dní, přestože on jim to sám jako nařídil. A ten Jiří toho vlastně za to týral nejvíc. Takže myslím, že možná jako to vymyslel jako trest pro něj, ale zároveň tam do toho schoval i ty ostatní, prostě, kterým jako neordinoval to stejný, že s tou Magdou prostě bydleli. Vydali jsme se cestou, která měla vést k místům, kde se konaly rituály. Napravo od parkoviště stoupá prudce nahoru. O 10 let dříve posílala Richard své klienty ke hradu Houska,
Podle lidové pověsti je tam brána do pekel. Přečkat v těchto místech noc o samotě mělo podle Richarda očistné účinky. Dobře. Ne, ještě mě napadla jedna, omlouvám se. Byla jste někdy na hradě Houska? No. A můžete nám pomoct něco bližšího, co to bylo? Co to bývalo, co se mělo? Byli jsme tam s manželem, nebyli jsme přímo na hradě, ale byli jsme na tom kruhu, jak se tam říká. A je fakt, že já osobně jsem tam zažila zážitek, kdy jsem tam slyšela zvláštní zvuky, opravdu děsivý zvláštní zvuky. Můžete nám ale říct k tomu, prosím, něco bližší, proč jste tam byli, jak to vypadalo, ta situace? Zase poslal nás tam Richard a z jakého důvodu to netuším. Je fakt, že já jsem se tam bála, já jsem chtěla pryč tam odsaď, takže my jsme potom dvě hodiny ráno odcházeli. Tak jsem slyšela jakoby padající klády úplně, jako zase říkám, pojď ho jdem rychle pryč, utíkáme, rychle do auta, tak jsem měla strach. To je docela děsivý. Ale pak ještě jsme, že nás poslali do nějakého domu, nevím přesně, co to bylo za město, nevím, co to bylo za dům, říkal, že tam straší údajně, že tam, nevím, tak jsme tam měli za úkol přespat. Ale tam se nepamatuju, že by došlo k něčemu strašidelným záležitostem. Lesní pobyty u Sternberku měly ale daleko drsnější průběh. Lidé, kteří je podstoupili, vypadali podle svědků značně zbědovaně. Byli vyhublí, třásli se zimou, po těle měli jizvy a přisátá klíšťata. Úlevu nepřinášela ani setkání s kontrolory. Ti s nimi totiž vedli nepříjemné výslechy. Jejich pevnou součástí se postupem času stalo násilí. Tak když si vezmeme ty výpovědi, tak oni tam mluvili o tom, že prostě zaparkovali, šli po cestě do kopce a došli na místo, kde se řešily věci. A mě by zajímalo, jestli dokážeme to místo z toho, co víme, jako teď tady najít. Po nějaké době jsme odbočili z cesty. Za vzrostlým smrkovým lesem jsme objevili mýtinu. Tak tady je ten mladý les. Na dohled odtud je lesní školka, která by mohla poskytnout úkryt přes den. Od parkoviště a turistické stezky je to už dost daleko. Zároveň je zde ještě slyšet zvuk zvonu ze Sternberku. Je tohle louka? To je spíš taková mýtina, ale dobře si dovedu představit, že by tady se mohly řešit ty věci. Setkání probíhala obvykle po setmění. Nazí lidé schovaní v okolí čekali na znamení. Skupinku kontrolorů na místo přivedla jedna Richardem pověřená žena ze společenství, která vždycky podle těch výpovědí zapískala a právě na její zapískání ty nahé postavy vyšly z toho lesa a přišli se nějakým způsobem pobavit o tom, jak se jim tady daří. A jestli už se poučili z těch svých hříchů. Ale zároveň si myslím, že je hrozně důležitý říct, že každý, kdo sem jezdil na ty kontroly, tak zároveň věděl, že se může dostat na úroveň těch, kteří tady zůstanou. Zůstat nechtěl nikdo. Strach z Richardova trestu byl ale tak velký, že i když se někteří pokusili utéct, nakonec si to rozmysleli a podvolili se. Ostatní se z lesa vraceli s hrůzou, že příště jejich vůdce ukáže na ně. Tady pak, jak jsme se bavili o tom vyhrožování, tak tady zazní, byla nám zima, já je prosila, jestli mě odvezou domů, jestli nám nepřivezou deku. Řekli, že ne, že to nejde. A pak se mě ptali, jestli jsem uvažovala, že uteču. Přiznal jsem, že jo. Říkali nám, že si máme pospíšit, protože podzim se
blíží, aby měli najít tu pokoru a že by se měli začít chovat správně a fungovat tak, jak si to přál Richard. A že když nezačnou, takže léto za chvilku končí a že v tomhle se tady umrznou. Člen společenství František jednou na místo přivezl skupinu kontrolorů svou dodávkou. Při výslechu se dozvěděl, že Richard už vybral další lidi, které sem pošle. Vedoucí skupiny naznačila, že mezi nimi může být i on. Na sraz před další cestou na Šternberg se František nedostavil. Telefon nebral, nikdo nevěděl, kde je. Jeho tělo se našlo na opuštěném místě poblíž obce Kozojedy. V této souvislosti pak kriminalisté zadali k vypracování spoustu znaleckých posudků, které ještě nemají k dispozici, a z tohoto důvodu nebyl zatím v dané věci učiněn žádný závěr a stále probíhá prověřování. Později jsme se od některých členů dozvěděli, že spáchal sebevraždu. Nebylo to jen o tom ponižování, když přijela skupina, ale prostě od toho Richarda přicházely pokyny, že si mají sami sobě ubližovat tady, co trávili ty dny. A oni to dělali právě i kvůli tomu, že uvěřili postupem času, že Richard vlastně kontroluje a vidí každý jejich krok a myšlenku. Že když to neudělají, tak prostě oni se to dozví, až přijde ta kontrola, tak že přijde nějaký možná jako horší trest ještě. Takže nemohli ani utéct odsaď. Protože prostě věřili tomu, že když utečou, Richard je najde a způsobí jim rakovinu. Jiří se do lesa musel vrátit několikrát, ale detaily údajného znásilnění Magdy stále nedokázal popsat tak, jak to Richard vyžadoval. Naposledy se sem dostal 15. srpna 2022, když ho zbytek skupiny sem přivezl v kufru auta. Jiří se sem dostal v pondělí, mezitím v úterý i ve středu tady proběhly nějaké ty kontroly od těch dalších členů toho společenství. Ve středu 17. srpna přijel na inspekci i sám Richard. Rozhovor s hříšníky se nevyvíjel podle jeho představ. Richard byl naštvaný. V jednu chvíli prohlásil, že všichni, kteří v tu dobu pobývali v lese, zemřou. A odešel. Zoufalí a vyděšení členové sekty ho začali prosit, aby se vrátil. Richard se nakonec nechal přemluvit. Zpátky do lesa ale nepřišel odpouštět. Naopak násilí stupňoval. Jiří musel podstoupit další výslech. Tentokrát tvrdší než obvykle. Richard vybral dva členy skupiny a když Jiří odpověděl špatně, dostal od nich ránu dřevěnou holí. Takto výslech popsal jeden z vybraných mučitelů. Rány probíhaly tak, že si Jirka klekl na čtyři. Já jsem si stoupil vedle něj k jeho levému boku. Žádal mě, abych udeřil na konkrétní místa. Chtěl ránu na hýždě, na horní část zad i přes chodidla. Chtěl, abych přidal. Těch úderů bylo víc. Kolik přesně, si nepamatuju. Nechtěl zpočátku, abych ho mlátil po hlavě. Pak jsme přestali, povídali jsme si chvilku. Pak mě žádal znovu o bití. Tak proběhlo asi pět fází toho bití. Později chtěl ještě, abych ho udeřil přes prsty rukou, kterými se opíral o zem. Pak mě taky požádal, abych ho tím klackem šťouchl doprostřed čela nad nosem. Mluvil o třetím oku. Později během dne si stěžoval, že se mu motá hlava, že je mu špatně od žaludku. Večer ve čtvrtek jsme byli u cesty a Jirka už se nemohl sebrat a odejít na místo noclehu, tak jsme zůstali tam. V pátek jsme se probudili ráno zimou. Jirka už si nebyl schopen sednout z lehu, ale už nemohl ani s pomocí klacku vstát. Říkal, že se mu motá hlava. Opakoval, že ho bolí žaludek. Právě v pátek měla přijet další kontrola. Přijala větší skupina, přijel s nimi i Richard. A tady ta skupina vlastně našla Jiřího už v bezvládném stavu, i když se ty výpovědi některých trošku liší, jestli ještě komunikoval, nebo jestli už nekomunikoval, a snažili se ho snést dolů na to parkoviště. Jiřího bezvládné tělo se jim nedařilo odnést. Rozhodli se, že pro něj do lesa přijedou. Osobním autem se pustili po neupravené cestě k
kudy by měla problém projet i těžká lesnická technika. Jiřího naložili do kufru. Cestou z lesa ale prorazili chladič. Nakonec dostali auto s proraženým chladičem a s Jiřím v kufru zpátky na parkoviště. Tady ale zjistili, že Richard zmizel. Kromě toho poškozeného auta měli ještě jeden vůz. Rozhodli se, že se nějak vrátí do Kutné Hory. Nejdříve se pokoušeli dolévat vodu do proraženého chladiče. Nakonec stáhli auto na laně. Kolem 6. večer zastavili před plaveckým stadionem v Kutné Hoře. K místu, kde tou dobou bydleli Richard s Magdou, to je odsud jen pár metrů. Oni sem přijeli teda z toho českého Šternberku po té strastiplné cestě. Přijeli k tomu plaveckému bazénu. Oni tam popisují, že ho vyložili z toho auta a mezi tím, co hledali Richarda, tak jeden z nich tady zůstal u Jiřího a začal ho resuscitovat. Což dokládá pak i ta pitevní zpráva, která říká, že mimo všechna ta zranění, která měl způsobena tím pobytem v lese a tím mlácením tou dřevěnou tyčí, tak měl i zranění v důsledku oživování, které mělo probíhat tady právě před tím plaveckým stadionem. Otázka je, proč Richard, pokud sám sobě věřil, že má tu sílu léčit a že má sílu na to rozhodovat o životu a smrti těch svých stoupenců, proč vlastně odmítl tomu Jiřímu pomoct? To, že toho Jiřího nechali zemřít vlastně po tom jeho týrání, tak bylo z pohledu Richarda, jakože jestli to byl ten trest, anebo jestli se to jako pokazilo a byla to chyba. Prostě to jako teďkon těžko říct. Richard Jiřího nevzkřísil. Zachránit se ho nepodařilo ani jeho stoupencům, které nechal na pospas s bezvládným tělem. Když se konečně rozhodli zavolat záchranku, bylo už pozdě. V souvislosti s Jiřího úmrtím policie později obvinila 6 lidí. Kdyby léčitel Richard žil, byl by nepochybně 7. a hlavním obviněným. Nakolik ale ty ostatní omlouvá fakt, že byli členy jakési sekty? Že podlehli masivní manipulaci? Že neměli sílu vzdorovat rozmarům svého vůdce? Nese odpovědnost za veškeré ubližování, mučení a týrání sám Richard? Vlastně každý, kdo viděl to mučení, tak měl možnost to nahlásit na policii, protože to mučení prostě probíhalo půl roku. Měl asi i možnost zasáhnout, že jo. Tak jako pořád to tam byla nějaká skupina lidí proti Richardovi. Třeba kdyby najednou se všichni jako zedmuli a šli proti němu, tak toho Jiřího mohli jako zachránit. Jako z těch výpovědí vyplývá, že prostě to asi nebylo úplně jednoduchý, že měli obrovský strach z toho léčitele, aby on jim neublížil. Na druhou stranu bych si dokázal představit, že zvlášť, když tam bylo tolik vzdělaných lidí, lékařů, kteří prostě přeci nějakým způsobem by měli jako rozpoznat, co už je pro toho člověka jako naprosto škodlivý z té zdravotní stránky. A tady se nebavíme o nějakých stravovacích doplňcích, třeba co bylo v těch předchozích letech, ale už jako o fyzickém mučení nějakého člena, tak tam ty lékaři podle mě mohli zasáhnout a mohli moc, že může zemřít. Ale to je právě to, co jsem říkal, že těžko říct, jestli jako pro Richarda třeba ta smrt jako nebyla cílná. Každého, kdo si přečetl zprávu o Richardově smrti, asi jako první napadla otázka, jak je možné, že dvě vzdělané ženy uvěřily takovým nesmyslům a čekaly, že jeho mrtvé tělo samo zmizí? V případě Jiřího smrti jsou podobné otázky ještě naléhavější. O jeho mučení věděli nebo se na něm přímo podíleli lidé s vysokoškolskými diplomy. Lidé s velkou společenskou odpovědností. Čím se živíte? To se nemusím říkat nahlas. Nevím. Lidia, protože jste toho věřila, ty jsi tady možná v těch terapiích.
jestli jenom teda v jaké oblasti máte vzdělání. Jsem lékař. A ať přesto teda jste měla teda vymizela kritické uvažování, který ho nazýváte kritické, a teď teda se vám vrátilo a já jako se vás ptám, protože mi to přijde prostě skutečně jako tedy takový příběh, tak proto, jak tady o tom hovoříte a vlastně máte tam nějakou sebereflexi a promítáte poměrně sofistikovaně, tak v tu dobu jste to teda vnímala já. A to jste dělala teda to, co děláte teď, v tu dobu, kdy jste byla teda součástí toho, toho užšího kruhu? Ano. Já jsem pana Šifra poznala, když jsem ukončovala školu. A po celou dobu jste dělala to stejné, jo? Věnovala jste se tomu stejné? Snažila jsem se to oddělovat. No, má někdo ještě nějaký doplňující do toho? Ne. Necelé 3 měsíce po smrti Jiřího usmrtili v pražském bytě Magda s Irenou Richarda. Co se dělo ve společenství v poslední týdny jeho života? A co se dělo v kruhu jeho nejbližších po jeho smrti? Ve chvíli, kdy zjistíte, že úplně nebyl takovej, jaký jste si mysleli, tak minimálně vám to dává šanci, jakoby, že chcete žít. Že asi to třeba všechno jako nebyla pravda, protože ve chvíli, kdybyste ho měli na tom piedestalu, tak pro mě jako nemá smysl tady být bez něj. V poslední epizodě našeho seriálu se vydáme i do Křesetic, rodné obce Richarda a jeho otce. Jestli se v něčem rod Šifrů zapsal, tak to bylo samozřejmě léčitelství. Podcastem vás provedli a kauzu pro Český rozhlas zmapovali reportéři webu i rozhlas a Radiožurnálu Vít Kubant a Martin Štorkán. Ve spolupráci s Radiožurnálem v roce 2024 vyrobilo Storylab Audio. Režie Damian Machaj, scénář Antonín Viktora a Damian Machaj, zvukový mix a sound design Ivan Horák, editor Antonín Viktora a Martin Samek, koncept Ondřej Suchan. Další díly podcastové série Stoupenci poslouchejte v aplikaci Můj rozhlas na webu i rozhlasu a v dalších podcastových aplikacích. Další informace k tématu najdete na našem zpravodajském serveru i rozhlas nebo na adrese www.stoupenci.cz.